Takže sklejnu odstavený s vozem 11.06 na 10.2. a jdu u pošti u hlavního nádraží. Když jsem jel teprve první výjezd z vozovny, tak na nový stavení prostě padly brzdy. A nepomohlo vůbec ani rozbrzďování brzdičů, 1, 2, 3, 4. Stejně tak jsem se dělal do pojistek, tam se nenašel nic, že by tam bylo něco přepáveno a tak. Takže jsem přivolal dispečíry a odstavili jsme se tady u hlavního nádraží. Vůbec to nešlo jet, museli jsme rozbrzdit celý vůz. Vlastně bez brzd to semka dojelo. Teď jsme to zakopli všechno, ty brzdiče, a hodně to smrdí, takže stále něco pálí, jaký to obložení brzdový, a ať si to vozovna přeběry, odtáhne a bude klid.